Batmanu zavolat. Aha. No, tak doufám, že má 9 životů. Čičo, stávej, teď jsem tě koupil, prosím tě. Čistě teoreticky, jsi černobílá, ale děláš bílý mlíko, měla bys dělat i kakao. Abys byla korektní. No, zabuď si na to. Tak se ani nehnem. Já bych předem řekl, že vás nemám rád. Tak. Jdu zadu dobrovolně. Prostě týpek mě nasedl. Dobře, no tak jo. Tak vám to přičtu k dobru aspoň. Tak to můžu dělat, no. A tak zkusil jste to. Projel jste se aspoň. Já jdu za touhle zase. Hele, tam má, ty máš zvonek? Ty máš zvonek! Aha, tak ty budeš tady nějaká alfa kráva, ne? Nebo alfa samice. Počkej. Zazvoň mi. Prosím vás, utíká vám kráva nahoru, jo? Hej! Moment! Já jsem ji nepustil, ale... Jo! Chlape, nechte, jo. Takže práce budem. Jo, já jsem vám jenom přišel. Vy máte helmu, ale to není fér. Jo. Jo, nech mě. Jo. No way. Ne, já končím, to není možný. Odcházím. Zdravím, pane řidič. Zdravíčko, no a tak normálně trošku, chvíli, jak jsem... Normálně víte co, jak jsem se... Mám normálně po týdne hodě ulítli dva... Ale to už tady leželo. Prosím vás, jste v pohodě? Vy jste totiž tak jako nemluvili, jak jsem si říkal, jestli vám třeba nezapad jazyk. Nebude mlátit poručíka nějakýho. No a vy byste si stěžoval u kardinála vašeho. Kardinál? My nejsme církev. Jo. Taková sekta spíš. No, admirál, kardinál, to je jedno. Prostě... Víte co, já vám vrátím vaše doklady. Vy si uděláte zbroják. Já tě tejznu. Dostan... Jau! Střelba. Ha! Ty vole. Pecka. Jo, hej, chlape. Dobrý. Jo. Klid, jo. Aha, dobře. Jsem myslel, že jsme jak bratři, jako, hele, kámo, nech toho, jo? Jo. Dobrý. Takže půjdeš do jailu za tohle. Víš co? Zatýkám tě. Ne! Jo! Jo. V pohodě? Taky moc nedržím. Tak tohle asi nenaramujem. Ty vole, ono se na nás míří. Přicházíme v míru, klid. Co jste zač?
Nora 5, vy jste před chvílí jsme byli na vysílečce. Proč jste tady... tam vystoupil, teď nás bylo sejma. To jste měl dělat.